Nazdar lidi, zdraví vás Bonny. Dneska je to ze hry Battlefield 3. Hrajeme jako tady s Renderem. Čau, čau. A myslím si, že tohle to bude taková série, kde si přehrajeme vlastně všechny kooperativní mise. A budeme to všechno hrát na hard, takže to bude těžký. Ještě něco podívám? Je tak. Ano. Já se taky na to možná podívám. No to je jedno, když tak to bude jeden záběr, to by zase tak nevadilo. A ještě budeme to natáčet na můj kanál a na kanál The Trollings, což je tady Bonnyho. No, je to dohromady, já mám ještě jako jeden Ještě svůj. nezapomeňte sklidnout ten druhý. Možná to časem dáme dohromady nějak, ale... Kamera. Dal jsem si kamera. Jo. Druhý je tohle. Ještě munici. Jsem radši dám něco. Už se bojím. Už tam jsou. Už se bojím. Ty vole, a co tam nemůžu trefit do ní? Já taky ne, to strašně kope. Ty vole, se to klepe. Nemáš sniperu? Jo. Jsem sniper. Já mám pořád ten ty. Au. Těžký. Au. Okej. Fuck, ono je to na těžký, jsem zapomněl. Tady zakempím. To prdele. Pardon. To mi vývnu. No, píp. Co, už jde? Ty krás, já nevím. Já už jede, Jede? bacha, jede. Já mám, proč mám proti takovou, jo, dobrý. Hit. Krása. Jsi mrtvej? Oh. Ne, dobrý. Nejsem mrtvý, ale teď to bylo fakt efektivní. Já jsem skoro mrtvej spíš. Dobře ty. Já mám 2 náboje v tom zbraní, musím si přebít. Tak si přebij. Teď myslím, že půjdou tam ze strany, ne? Teď už tady nic nejde. Jo, možná tamhle. Tam ještě nějaký lidi jsou. Tohle nejsou lidi, to jsou... Mopové. Boti. Parchanti. Který nic neumí. Jakože nechci urážet ty, co je mají rádi. Tady. Tak. Západní, tak teď si asi změním zbraň. Ty já to nemůžu trefit. To je fakt dobré. Než je zabije. Počkat, teď je to... Au, napadlo. Já tam dám ty miny proti tomu tankovi. Tak teďka přijede. Pozdě? Jo, já jsem Ty tady u vole. toho. Já jsem tam když běh, aby jsem to tam dal. Počkej, Tady můžeš dolů. jsi si stej? No, tak Dělej. já nic Bože, nevidím. Tak nic. No, tak to byl fail. Dobře, tak ještě jednou. Snad to stihne. No. To se omlouváme, že tak jako... Jo, v klidu máme čas. Tak jako muselo se to failit, no, tak je to hard. Tak ještě jednou. Tak ještě Ale já si teď asi nevemu tu snipu, protože je na prd. No jo. A co kdybyste nám pomohli i vy třeba? Dnes tady také schovávat jak sraby. Těch dvou stran, no. jsem si k němu neměl dávat, to můžu. Tak tam dáme ty miny už teďka. No, Třeba- já se něco podívám. A odkud přijde ten tank? Ten tank přijede, no tam odtud vlastně, no. No, tak to tam pak dáme. A to jsem dal. Tak jo. No, takhle je to, už se to nemusím starat. Taky bychom se na to snad sečkat. Musím se do něj nemůžu trefit, jo, vůbec. Ježíš, já jsem si nevzal náboje, já jsem vůl. A mě taky došly náboje, ale zásobí. Určitě se můžete těšit, budeme s Bonnym natáčet ještě určitě nějaký let's play z multiplayeru.
Neuníkej! Určitě. Viď Bonnie? Jo, určitě. Ježiš, granát. Se máte na co těšit? Už jede. Už jede? Už jede? Už jede. Už jede. Si nemá kouřový koustek. Ty krása, je jsem vyřazený. To je hnus. Já nemůžu. Tak, leď. Je po něm? Jo. Dobrý, tak tam dejte mi, můžete, jo, už tam jsou. Je tam dál na začátku. Fajn. Tak kde se ještě? Ještě přijdu tamhle ze strany. Už jdou. Jo. Jak kličkuje? Nevíš, no. Snaží o to, co stejně nevíde. Možná. Možná, že jo, no. Je. Ty vole, já vlastně zapomněl, že mám javelin, já chtěl se střelit nějakou pistoli, co jsem měl. No spíš, co jsem měl, ale neměl. Tak jestli jde ještě. Já tam mířím tamhle. No, Je tam hodně? Ty vole, ne! Ty vole. Počkej, já se k tomu nějak dopazu. Začít, když si nějak lehneš. Don't sweat it, buddy. I'm gonna get you out of here. Máš Ty vole, pěknou. granát. Ježiši! All right, I'm done. Let's get going. Dobré, díky, Bon. On tak, na západě. Si vezmu náboje. Šup. Jdu kempit. A jdu na ty nahoře. Za furt nejsou, to je hnus. Nevím, jestli v tom videu slyšíte tu písničku, ale ta písnička je taková uklidňující. Čákaráka. Jsi tam dal 1 minu? Ne, jo, dobrý. Ne, 3. Dobrý, šel vidím. Počkej, já si ještě trošku vlastně ty zvuky, aby se byl dobře slyšet v tom videu. Kde jsou ty jo? Co to je? Konečně. Dobře. Počkej, já zkusím sundat, jestli není teda za tím vedením zrovna. Koho? Dobrý. Ne, prosím ne. Ty jo. Ježišmarja. Tak počkej. Já to tady failím, celou hru tady failím. Take it easy, man. Počkej, lehni si. Já ležím, já se nemůžu zvednout. Díky. A 2 roky jsem dolů. Tak už bych mohl přijet ten tank. Je tady, co tam lehej v tom rohu prostě. Už jede, ne? Co tu je, já ho nemůžu strefit. Co, ten tank? Ne, tam je to, tam nějaký člověk nahoře. Já už jsem sundal. Co to bylo? To vypadá, když tě hitnu to vozidlo, ten jeep. Tak šup. Ty vole, oni jsme našli náboje. Ne. Ty, ježiš, co to bylo? Tam má někdo snajpu? Ne, snad. Ale už jede tank, už ho slyším. Jo? Jo. Slyším ty pásy jeho. Už je to jeho střelba. Jo. Střílí po mně. To je nepěkný. Čekaj, už to bouchá. Bum. Už je mrtvej. Jak Jo. hnedka zmizel. Wow. Dobrý, už tam nejsou. Jo, už tady jsme. Co mám tu druhou zbraň? Javelina, bude ještě potřeba? Jo, bude potřeba. A já si nechám asi toho kemra ještě. Já se vezmu tam nahoře taky. Tam by snad měl být. Tak počkej, tak jo, tak jdem. Se nechám ten těžký. A pořád mám ty miny proti tankovi. Myslím, že máme jít sem, ne teda? No, jo, východní. P. Bránit toto. Jdem nahoru? Já tam jdu pro tu sniper, takže já určitě jo. Jo, já tam jdu taky nahoru, ono to je lepší z toho hra, podle mě. Udržet obranou linii. Čau, Bonnie. Udržet štíhlou linii. Nikdo není. Tak se to klepe celý.
Snad to v tom videu. Jo, nikdo. Tak teď se dostávají úplně nejvíc. Wow. Co to bylo? Ej, já jsem neměl nabito. Já mám nabito. Nabito mám. Tak kde jste? Joj, další. Další vlna. Snaž se střílet spíš já se teda snažím tak jako to jasný, do hlavy teda, protože Taky no, to aspoň umírají na jednu. ale tak to když... jsou máme náboje, takže to nějak nevadí. Ty vole. Do oka. Dobrý. Škoda, že to není hardcore. No, tak ono to je vlastně jako hardcore. Tak jasně, ale nám to neplatí, no. a že nemáme tu, jak se jmenuje, normální, co střílí jednoranky. U L96 taky by neuškodil. Někdy se po ně vystřelil nějaký sniper. Jo, tam jsou ty s těma RPGčkama. Hej, Já úplně zapomněl. Kous jsem měl, malinký. Ty já ho netrefil, to si děláš. Něco. Kous. Hele, už jede, bacha, jede. Já aspoň jsem trefil toho s tím. S tím RPGčkem. Jau, nic nevidím, vidím kouř. Dva, Ty hej, co mě to tak hitlo? Co? Tebe jsi No mrtvý. jeden hit. A co? No, Buddy, you're good. Let's go. Tank je přeci mrtvý už, ne? Tak co to? Vlastně to ani není tak, že jo, ne to? Co RPGčko? Ale tam ze spoda, už jsou dole. A naho... Co? Taky tě zabil. Něco, To jo, já to vím, prostě kde je, já ho potom zabil. Pojď. Tohle, už bych teda nechtěl jako hýtnout se znovu. Tak. Je pořád tady strašně něco bouchat, co se mi vůbec nelíbí. Jak jen. Já chci, aby si zhepnul ty. Kryjte se? Ne. Evakovat, jdeme. Já nechci, Jak? jak si radši skočit. Já nechci lézt po žebříku! Já taky radši skočit. No a tak to bylo epický, to jsi úplně v závěr, tak si úplně to skočil. To bylo úplně. Já ten první, jak jsem lézt po tom žebříku. Jo, díra. Jedem. Ti to přistane na hlavu, ty vole. Já chci spít do té. Ty vole, děkuju. Oho. S tím ďábel. A Jo. dokončili jsme to. Takže doufám, že se nám to líbilo. Určitě. Nám teda určitě až na ten první fail, co nás zabili. Těch failů tam bylo víc. Překonali jste Tak svůj jo, osobní rekord. rekord. Čas dokončení 9 minut. To asi, jo, takže to bude takových 9,5. 13 minut? Ne, vlastně jo. No, jasně, tak ono- Jasně. S tím No, asi, jo, takže... 13, 15. Takže pokud se vám video líbilo, dejte nám like, Ne. odběr, je taky, všem samozřejmě, nějaký pěkný komentář. A my se budeme těšit do dalšího videa, což bude druhá, to je, jak se jmenuje, Oheň z nebes se jmenuje. Oheň z nebes. Budeme No, lítat. dobře, tak. Budeme lítat, tak. Lítat. Tak se Takže mějte ahoj, a... ahoj. Čau. Čau.